tézy. Dobrý den, mami. Aha, totiž paní. Chtěla byste si koupit něco hezkého? Pěkné auto. Ne, ale můj krásný nový jar. A proč? Nový jar krásně pění a je příjemný na ruce. A díky té bohaté pěně mnohem lépe mije. Takže nádobí je dokonale čisté, podívej. A krásně voní, jako citrony. Správně ty, můj kluku. Mami, ty máš tak jemné ruce. Ano, to je díky tvému novému jaru. Zcela nový jar. S nádobím si poradí, vaše ruce pohladí. Procter & Gamble. Bryskokún je osvěžovač vzduchu pro váš domov. Pro každý den, pro každý týden, pro každý měsíc, pro všechna roční období. Otevřete svůj domov svěží vůni Bryskokún od firmy S.C. Johnson. Aspro s vysokým obsahem vitamínu C pomůže při bolestech, nachlazení a horečce. Aspro pomůže rychle a tělo ho dobře snáší. Aspro, velký prostředek proti malým trápením. Anglický spisovatel a publicista George Orwell, vlastním jménem Eric Blair, napsal v roce 1948 románovou vizi o životě v oceánii, zemi, kde zvítězil socialismus. Příběh umístil do roku 1984. Ve střihovém dokumentu Orwellův rok autoři Tomáš Škrdlant a Ivan Stehlík srovnávají tuto románovou fikci s politickou realitou roku 1984 v Československu. Praha, roku 1947. V této době píše v Londýně smrtelně nemocný spisovatel George Orwell fantastickou románovou vizi života v oceánii, zemi, kde zvítězil socialismus. V příštím roce svůj román dokončí. Protože neví, jak knihu nazvat, ani do kterých let budoucnosti její příběh umístit, obrátí tehdejší letopočet. Jak vzdálená budoucnost se to tehdy zdála být. Letopočet, který byl pro Orwella přízračnou fikcí, je dnes pro nás nenávratnou minulostí. V době, kdy dopisoval svoji vizi jako varování, značná část našich národů se rozhodla realizovat jinou vizi jako svůj sen. Když je lidská bytost svobodná, a tedy osamocená, je vždycky poražena. Svoboda je otroctví a otroctví je svoboda. Skutečná moc, o kterou je třeba bojovat, není moc nad věcmi, ale nad lidmi. Spočívá v tom, že se lidské vědomí roztrhá na kusy a zase složí do nových tvarů, jak si vládnoucí třída usmyslí. Vzpomínky na neuskutečněnou budoucnost. Zůstaly jen slova a obrazy. A newspeak, nový jazyk slov i obrazů, který nám zabraňoval samostatně myslet. A možná stále zabraňuje. Nemysli si, že se zachráníš. Nezachráníš se, ani když se nám dokonale podrobíš. Všechno v tobě bude mrtvé. Už nikdy nebudeš schopen lásky, přátelství, odvahy nebo poctivosti. Budeš dutý, vymačkáme tě. A až budeš docela prázdný,
naplníme tě sebou. A vše, co bylo pro dnešní aktuality připraveno, už jsme se s vámi, vážení televizní diváci, podělili, takže já se těším na shledanou zítra. My vám děkujeme za pozornost a těšíme se zítra opět na shledanou. Na viděnou a naslyšenou zítra. No a v tejto chvíli vás, milí diváci, pozývame už po druhý krát do krajiny vychádzajúceho slnka, do Japonska. Prišli sme sem v januári v 86. Bez diplomatických pasov